Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z hry Kingdom to Crowns a DLC Deadlands a my jsme zase o kus dál. Já jsem toho chvilku hrál mimo natáčení, jenom chviličku, asi půl hodinky, ani ne. A trošku jsem tady něco postavil, rozšířil jsem dvě zdi, dvě hradby doprava směrem a tu máme dva stavaře, tady jsou další dva, takže můžete upgradeovat i tohle. A vylepšujeme to teďka na maximum, byl teďka chvíli klid a ona se blíží zima, no brzo, už bude pár dní, asi zbývá jenom kolik je 100, už 107, ty krásu, to letí, to je šílený. A prší furt, no, to je ten znak toho podzima tady, takže, podzimu, takže to se blíží kvapem, kvapíkem, já jsem uložil spoustu peněz, jsem uložil bankéři, teda musím říct, tady je mimochodem portál, hnedka, ten zničíme dneska, snad, doufám, a hnedka za tím portálem je vylepšení pro rytíře, takže si říkám, jestli je náhodou nevylepšit rytíře hnedka, teďka. By bylo dobrý asi. Tak, zdivo postavený, to je paráda. Jestli je nevylepšit hnedka teďka, ještě dřív, než půjdeme do útoku. Potřebuji dva drahokamy na to, nebo dva drahokamy. Dva drahokamy na to potřebujeme. Ups. Takže, tak to vem. To si zajedeme proto a já taky na základě toho vylepším asi obranu vlevo. Postavím tam víc těch, zápalných těch bomb. Já nevím, jestli tam vydrží. Jestli tam vydrží, jak to uděláme. Já to musím přečkat útok, hned jak skončí útok, koupit ty bomby. Vzít drahokamy, mazat doprava, koupit vylepšení, poslat útok a trada. No to bude masakr, ok. A loď mám hotovou. Loď mám hotovou, tady koupíme zatím jednu. Loď mám hotovou. Stačí jenom dát teda jako na vodu, jinak je hotová. Stačí dát na vodu, jinak je hotová a jo, takže můžeme jako při nejhorším můžeme někam zdrhnout. Zase zpátky třeba na první nebo na ten čtvrtý ostrov. To by bylo rozhodně fajn, teď na nás zase útočej tady šmejdi a nehořej, to je blbé, jsme nestihli dovést včas. To by mělo být všechno, tady ty útoky nejsou tak, takže takhle. Jo, já musím počkat, až bude den, do prčic, já musím počkat, až bude den, takže koupit teďka ty bomby. Teď koupit ty bomby a ještě naverbuju toho jednoho tady, tohle joudu, to tady chybí. Objevil jsem taky vpravo, přestaňte mi dávat peníze, nechci peníze. Objevil jsem vpravo tábor s lidma, což je super. Nechci peníze, aby se mi tam vešly. Tady těch lučišníků bude, ty mi budou házet šílený kvantum peněz. Rychle pryč. Ne, doprčit se rychle s váma, pryč. Ty vole, já mám jenom jeden drahokam už. Fuck. Tam je truhla vlevo. Ty vole, dlabu na to, to nestíhám, já nechci čekat díl. Dobrá, takže jdeme rychle koupit. Nebo poslat útok. Vlevo je truhla s drahokamama, takže my to ještě koupíme. Proč já jsem si myslel? Ne, blbou ne. Tobě to dá. Ty vole, to nesnáším, když mi to hodí. Proč já jsem si myslel, že ten strom je něco zajímavého special? Proč mi nedošlo, že to je pitomej mount, jenom obyčejný? No nic. A co se stává, bohužel stálo 4 drahokamy, co se dá dělat. Pravé poledne se blíží, ty stíháme ten útok, pravděpodobně asi ano, doufám. Ty bláho, to bude zase do noci, ach jo. Nesnáším útoky přes den. Takhle, pozdě.
Jenže já když nezautočím, tak oni vyplejtvají všechny ty tři sudy. Jeden. Dva. Já tady mám jenom dva rytíře? OK, to je slabý. Počkejte. Sudy jsem měl koupit do prkínka. Tak. A rychle. Doufám, že tady tyhle lovci tady zůstanou. Nevím, že se zase budou přesouvat. Nejhorší, když v polovině noci jsou někde uprostřed základny a jsou vlastně k ničemu, protože nejsou ani vlevo, ani vpravo. Já nevím, proč vy dva jste tak blízko, hoši, ale... Přicházejí o peníze hnedka. Jsou nějaký silnější ty démoni, nejsou? A tady je hnedka ten... No, tady je portál, tady ještě tábor. A... za tím táborem je ten, ta socha. Pro to vylepšení, dobrá. Já jsem si říkal, že bychom mohli rovnou jít tady doprava. Že bychom mohli jít rovnou doprava, zničit ten hlavní portál. Že to by možná asi stačilo. Tak uvidíme no, uvidíme jak to tady půjde. Ještě tady pro jistotu naverbuji jednoho, sem třeba přijde v momentě, kdy to bude potřeba. Ježíš, mě tak úplně... Úplně mě vadí vyloženě a... bytostně mi to dělá problém, že nevidím, co se děje v té levý, na té levé straně, nebo na té prostě druhé straně, že jo? Respektive. Prostě, co se tam děje? Nemůžeme si tam koupit bezpečnostní kamery. Na mobilu se na to koukat. Tak. Máme tady dvě bomby, možná jsem měl koupit tři, když ono to je jedno, jestli dvě nebo tři, ten oheň on drží dlouho. Tady bych to chtěl spíš jenom víc lučišníků. OK. To znamená... Počkejte, tak on vylezl jenom, aby si to vzal. To znamená, ten hlavní útok jde zleva. Ten hlavní útok jde zleva. Ajajajaj, to je horší varianta. Tady vpravo máme ty zdi aspoň relativně u sebe. Tady vpravo máme ty zdi relativně u sebe, takže když my tři zbouraj, tak se máme furt kam stáhnout, jako jo, blízko docela. Když to tam, tam to není tak dobrý. Tam to není tak dobrý. Ajajaj, a to, že je stále ještě takhle ošklivě, mi říká, že... Oh, že by? Že by? Jsme to vyhráli. Jsme se ubránili. Wow, jdu se tam podívat. Jdu se tam podívat, protože to musel být masakr. To radši ani nechci vidět. Co všechno se tam stalo. Nechám si prašule, protože budeme potřebovat asi na opravy. Jestli se teda probouralo. Vy jdete pryč? Proč? Jsou lovci. Já nevím, jestli jsem přišel o rytíře nějaký. Doufám, že ne. Zeď... zde zeď stojí. Zeď stojí. Wow. Wow. OK. Jeden. Dva. Hele, proč ne? A... budeme... půjdeme doleva. Tady je tábor ještě, takže to si vezmeme. Mimochodem myslím, že ta loď stála, ta loď mě vyšla nějaký dva měšce plný, mám takový pocit. Takže to není zase tak hrozný. Vzhledem k tomu, kolik to máme farmářů. Na druhou stranu farmáři teďka skončí, že jo, protože... protože zima, no. Takže to bude nemilé, ale jako ušetřených peněz máme spousta. Já tam teďka zase nahodím nějaký peníze. No a teď nezbývá zase, než se rozšířovat dál doprava. Doprava, doprava, doprava. Proč mi vyhodil ty peníze ten bankéř? Bankéři, vem si je, ne? On si je nevezme?
Já musím hodit přijít. Je zajímavý, že někdy si pro ně dojde a někdy ne. Tak dobrý. Už zase zmizel. Já nevím. Já nevím, bankéři, s tebou teda. Tady máme totiž, já tady mám peněz spousta, že jo, tady z farmy. A od lidí a z lovců hlavně teďka. To je jako zase šílený kvantum, to zase bude, no okej, okay, wow. Dobrá. No pojďme stavět. Zdivo. Doprava, musíme se rozšířit. Tam je ten tábor, já teďka přemýšlím. Zdali teda nezbouráme ten tábor vlevo, když máme tábor vpravo. Jo, jakože ono, mít dva tábory je fajn, ale přece jenom by bylo dobrý se vlevo rozšířit. Víc zdí. Jo, vemte si, že při tom jednom, teďka nedávno tom útoku, jedna zeď nás dělila od konce. Jedna zeď, to je... Uf. To je yikes. To... Uf. Takže čím víc zdí, tím líp samozřejmě. Bez útoku? Pes štěkal, ale nikdo neutočí. Měsíc už je dávno dole, takže to znamená bez útoku. OK, pojďme bourat, pojďme stavět. Tady je spousta, tady je zeď mimochodem, takže tady postavíme tohle. Jdeme dál, jdeme dál. Stromečky. A pravděpodobně, jo, tady je tábor, takže vezmeme jeden, dva a tady je ta socha. Boom. Jak je to dál? Co je dál? Oh, drahokamy jsou tu hnedka. Neke. Počkej, zahodíme prachy. Ty nejsou teďka podstatný. Tak, bum, bum, bum. Jasně, dej to sem. A máme suchu. Wow. Wow. Ty křídla, ty rohy. Masakr. Moc pěkný. A tady je hnedka portál. OK, tady je hnedka portál. To je relativně blízko. Bohužel já budu muset... To já se neprobourám skrz ten tábor zase od konce. To mě trošku... Pojďte postavit ten teleport, když už jsme tady. Šel někdo stavět tu zeď ještě? Je tady někdo ze stavařů? Nebo to šli stavět ty dva, co šli... Dobrá. Tyjo, ty tábory mě trošku krkají, že jsou takhle takovou jako překážkou v podstatě. Tady je stavař nebo co to tady je? To je lučišník, do prčic. Více budou ty stavaři, co mají stavit ty zdi. Ach jo. No jasně, tam zůstane jenom jeden. Ale teoreticky já když bych, počkej, já musím stavit do prčic ty zdi. My máme jenom dřevěnou, on už jde další. Ty vole, těch peněz, jděte do háje s tím. Ten rytíř nemá peníze, nebo? Nemají peníze, what the fuck. Stavte další. Mají peníze už teďka. OK. Oh no! Oh no! What? Odkáď? Dělejte, dostavte to, ty vole. Přestaň mi házet do prčic peníze, ty vole. Co to je za... Jasně, a teď přijde vlna, ty vole. Já nemám zeď pořádnou tady. Já mám tuhle zeď tady. To já nedostavím už. To nestíneme dostavit. OK, tak to je špatenka. No, to nestíneme dostavit. Jo, tak to je skvělý, ty bláho. To je výborný. Jo, díky za peníze, super, to jsem potřeboval tady, ty vole, s tím. Víte co? Počkej, víte co? Jdi do... Táhni, stavaři. Běž, ne, utíkej. Vole, utíkej. OK. Možná ani nebudou tady útočit. Možná to je zleva zase. Z těch peněz.
Co s tím mám dělat, že jo? Co s tím? Okay. Je tam vlevo asi. Vždycky se to děje, když nejsem přítomen na té straně. Tak. 35. Ajajaj, 35, 35, tak pojďme, tohle z to. Já vám dám všechny tady prachy, wow, já jsem jim dal všechny prachy, ale stejně mám plný měšec furt. Zaberu tohle a půjdem se teleportovat doleva. Já se nedostanu přes celý ten. Nikam blízko aspoň. Ah, sakra, to jsem nevychytal dobře. No to nevadí. Ale jako dostaneme se sem, asi zhruba tady by šlo udělat portál. Když to vychytám dobře, ale on už to je hodně natěsno. Okay. A už je zima. Už je zima. Sakra, fuck. Okay. Víte to, jsem si nevšiml. A tady dobré teda, ale... Já bych potřeboval si zaplatit, ty vole, já musím jít doleva pro ty lidičky, aspoň když už jsem tady, že jo, abych to využil. Ne, to on je unavený, já se nemůžu najíst, protože, ano, protože vyházejí všechny peníze. Ach jo. Seberte ty per. Ach jo. Ne, jenže já když pojedu takhle, tak oni budou vyhazovat... Já bych potřeboval někoho, kdo mi bude nosit peníze bankéři. Ty vole. Ach jo. Dostává to vůbec ten bankéř, nebo to dávají... A ještě jedna věc, ten je novej ten rytíř, takže ho vylepšíme zde. Asi bych měl vybrat ty... Jo, a chce to i rytíře, ale doprava, protože tam jenom jeden, tam jsou jenom dva vlastně. A dva lučišníky. Tak, okej, okay, navalte prachy. Počkej. Tady si vem prašule. Jsem zvedl, kolik jich všechno si žere, ty bláho. Hodněji si nevezme ty prachy, když to vyhodí někdo jiný. Ode mě, jo? Okej, okay, už má všechno. Dobrá, v pořádku. Ten jeden meč tady furt je, ten... Ten... Kde je ten druhej? Si děláte srandu, ne? Že ten druhý rytíř nejde. Ale on ještě jí, přes ten sníh, to je fajn. To jako fakt ten rytíř nejde? No proto. Ty jsi říkal, kam až doběh, jako. Díky, hoši. No tak, bankéřovi dáme další prašule. Já bych fakt rád viděl, kolik tam je těch peněz od něho, u něho, fakt už. Že to máte jenom vizuální nějaký přehled a to je zlomek, to je tak třetina, možná čtvrtina peněz, co tam je ve skutečnosti.
jsem tam naházel fakt už já nevím kolik měšců. Tak, to by mu mělo stačit. Ano, výborně. Takže na každé straně máme minimálně 3 rytíře. Paráda. Peníze máme, peníze ještě sebereme tady od tělen z těch farmářů. Tady je spousta těch peněz. Jako ona nebude úplně nutný se stěhovat možná asi na další. Nebo na starý ostrov. Uvidíme. Uvidíme, to je samozřejmě, je to možnost, kterou si nechávám otevřenou, protože přečkat zimu v bezpečí je lepší, ale peněz máme spousta, nemusíme si ničeho jako extra obávat, jo, zase co si budeme povídat, tady se by zase postavil katapult a tohle jsou přes sebe, to je paráda, a naštěstí to jde kupovat. Já nemám zápalný, tak pojďte koupit zápalný. Tady jeden, aspoň. Jeden stačí na ty obič vlny. Jeden na ty obič vlny stačí, tohle není vyupgradeovaný, tak to vyupgradeujte, děkuji. Kam si myslíte, že to dám ty peníze? Tady máme teda portál, jo, lidičky bych mohl jít naverbovat asi, že jo, jeden se tam schovává, já tě vidím a vidím i tebe, paráda. Pokácet stromy ne, protože to bych zase zrušil práci těm dvěma, co staví na těch hradbách. Hej, to střílíš po mým psovi, nebo slepice tam byla asi schovaná. A jo, dobrá. Ježíš, bacha, lužišíci, to je banda, která má u sebe tolik zlata, že to nemám, to je noční můra už, ty bláho, to už je fakt noční můra pro mě tohle z ty skupin lučišníků, jak tady procházejí. Nechci asi ani už to, být blízko toho. Akorát se obávám, že nejspíš tady není žádnej už ten. Žádná zeď už tady není, žádná hradba. Pejsek štěká. Démoni, tu jo, to je jasný měsíc. To je úplně jak ne. Na to se taky hraje. To má nějaký vliv na něco? Wow. Ne? Paráda. Ne. Ty. Jeden. Dva. Výbordelně. Máte někdo? Pár peněz jenom, děkuju. Potřebuji všechno. Ty vole, OK. Nepotřebuji všechno a mám takový kvanta. Pojďme rychle vlevo. Zkusit se trefit s tím portálem. Kde jsme? Do prčic! Když jsem to zmáčkl. Jaj, to bude možná moc natěsno. Můžu znova? Můžeme znova? Já nechci před hradem skončit, já chci za hradem skončit až. On to je těžký to vychytat. Já jsem to zmáčkl, ale ono to už prostě nechtělo pustit. Tak, hurá, výborně, ty vole, fuj. Tak, postavte mi tady portál, děkuju. A já běžím doleva. Jedna, dva, tři. Portál doufám postavený už. Pff, si děláte srandu, ne? OK, tak nic, zrada.
Já jsem chtěl stihnout útok, ale to nevím, jestli stihneme. Tyjo. Plán byl takovej, přesunout se portálem, koupit, vytvořit nový portál. Než koupím koupit ty výbušný sudy a než se vrátím zpátky, portál bude postavený, protože mám tři prdele, pardon, stavařů a zase se teleportuju zpět, ale teď už je popolední a kůně navíc v háji. Koní došlo palivo, takže to nestíhneme, to bych šel zase do útoku. No teoreticky do útoku, jako my ho zvládneme, ten útok jejich. Ale ten portál bude, já to můžu udělat jinak. To nevadí, to je dobrý, v pohodě. Uděláme to tak, že počkáme ještě tuhle noc. Ráno po útoku hnedka zadáme útok. Já tam na to dohlídnu. A jakmile to zničíme, tak použiju teleport. Nebo tady koupím ještě teďka po útoku sudy zápalný, půjdeme zaútočit, dohlídnu na útok, jakmile to zničíme, použiju teleport, ten už je tam na druhé straně postavený, pojedu, koupím sudy a budeme čekat na protiútok. Ano. Přesně tak se to odehraje a bude to velmi úspěšné. Jo, už to vidím v pestrých barvách. Tak šup, jdeme na to. Hele, útok probíhá, dobrá. Občas ty útoky neprobíhají, tak jsem si říkal, jestli náhodou třeba. Dneska bude jeden z těch dnů. To je všechno? Výborně. Slabý útok. Kopínici z nějakého důvodu teprve teďka přibíhají, ano. To je skvělý, děkuju. Nebudeme útočit všim. Vezmeme jenom takhle. 38, ok. Já můžu pokácet zatím, ty stavaři můžou pokácet zatím tohle. Dobrá, tady máme nějaký lidi. On to je docela daleko, ten další portál, takže to bude jako daleko. Je dál, ale není daleko daleko. Není tak daleko, jak byl tamten, co jsme zničili první, jak nás málem sejmuli. Akorát je unavený jelen, takže musíme chvilku čekat. Dobrá. Napínavý, normálně napnutý jak trenky. Tak. Útok. Ten jelen chudák se tam přichomejtl do palby. OK, výborně, teleport na levou stranu. Jediný, co mě bude brzdit, ten jelen, který se bude unavovat. Už je zase unavený do prčic. O, co to bylo? Jo, to byly ty bobule. A pojďme rychle. Jasně, pojďme rychle vlevo, doleva, protože vpravo máme koupený sudy. Nalevo je tady koupíme. Jeden, dva alespoň. Tři si možná myslím, že bude moc. Co nestíhnou stejně, tak uvidíme. Tak a jsme přichystaný tady vlevo. Na obranu. Zase na druhou stranu si říkám, že vždycky, když jsem tady nebyl, tak jsme tu obranu zvládli úplně v pohodě, bez zničených zdí, a když jsem tady byl, tak jo, to stálo za velmi prd.
tak si říkám, že bych tady radši možná ani neměl bejt, ale... A je, dělejte, valte ty... To mě štve, že ten katapult, ty zápalné sudy, ta budova je tak daleko. Když to dovalej, tak konec. A ten první útok byl vpravo, nebo... Asi jo? Protože teďka... Vychrlili něco doleva, zřejmě. OK. Jde ten druhej sud, nebo... Druhý sud nikdo, nebo... Tady je druhý sud, to je pozadu, tyjo. Možná bych měl koupit toho hermita už, si myslím. Možná bych měl koupit toho hermita, kolik stojí? 3, že jo? Já mám jeden uložený, jeden mám... Nechoďte pryč, lučišníci! Teď na nás útočí a oni jdou pryč, ne? What the fuck? Ach jo. To je všechno? Se mi nechce líbit. Možná tady je to všechno. Bych koupil toho hermita kvůli těm zdím, protože tady se vyloženě bráníme tak, aby tady byly ty nejlepší, úplně nejvíc nejlepší zdi. Konec, OK. Nebo další den, ale je konec. Není konec, je další den. Oh no. Jsme se neubránili, pronikli dál. Jelene, doprčit, já nemůžu úplně vyčerpat, protože pak bych nemohl utíct třeba. Dokud tady nebudou ty nezaměstnaný, bezdomovci, tak je to dobrý. Dokud tady nebudou bezdomovci, tak je to v pohodě. Pes furt štěká. To znamená, útok furt tady probíhá. Ne, neprobíhá. OK, what the fuck? Co to bylo? Ale jo, jo, porazili mě. OK, dostali se sem. OK. Dostali se sem. Wow. Wow. Oh. Kolik zdí? To byly tak 4 zdí? Jesus. Wow. Tak to je masakr. Bankéři, naval prachy, teď ti potřebuju víc než kdy předtím. Chápete to? Ale chápete to? Předchozí portál, co jsem zničil, znamenal vlnu vlevo. Tenhle portál, co jsem zničil, znamenal vlnu vpravo. Já jako nevím, jestli to je na střídačku, nebo podle čeho se to jako... To je náhodně asi. Já nevím, to vypadá, kdyby to bylo náhodně prostě. Mně to přijde, že to je asi náhodný. Stavaře budeme potřebovat nějaký, tam taky zabili. 3 stavaře asi. Nejhorší je, že mi zabili ty rytíře, který jsem měl, že jo, z ostatních ostrovů nejspíš, protože tenhle, co jsem postavil tady, tak přežil. Bo vytrénoval, ale z těch ostatních nejspíš jsou mrtví, protože to bylo moc lidí tam. Tak šup. Doufám, že stihli postavit aspoň tu jednu zeď tam.
toho ty stavaře tady... Kladívka jsou tady dvě ještě, dobrá. A těch lidí máme ještě spousta, myslím, že. Těch lidí je úplně šílený množství. Farmáři tam nebyli žádný, farmy jsou byly dál, než probíhal ten útok. Koupíme dalšího rytíře, co se dá dělat. Jo, jenže já potřebuju ale i vylepšit rytíře, že jo, taky nemůžeme mít takhle obyčejný. Máte peníze nějaký ještě? Vy už nemáte peníze, co? Já už nemám peníze na to vylepšení teďka. Prkínka, no a taky je strašně dlouhý to video už. Extrémně dlouhý, takže to dneska zabalíme. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like. Napište komentář. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.